Ahoj lidi, v dnešním videu si zahrajeme party games na SGčkách, takže dejte like, odběr se značkem a můžeme jít na to. OK, takže už nás to napojilo a doufám, že teď bude nějaká lehká minihra, protože já nejsem vůbec rozehraný. Tady je parkour, OK. Tak, skáču. Kudy teď, sakra? Hej, jo tudy, tak, sakra, tudy, bum, ne, no tak to nedám, to nestíhám, ne, já jsem strašně špatný, zkusím jít s krátkou, no tak to byla zkrátka jak prasa teda, výborný. Sakra, to nestíhám už říkám dopředu GG, to už nějaký hráč to bude už mít dávno hotový. Myslím, že o to jde, že jako musíte, kdo první udělá ten parkour, tak ten vyhrál. Jdu zapnout speedrun mod. Ne! Proč? No já jsem říkal, že to je GG. OK, tak teď budeme čekat na minihru a hraju SGčka a v popisku bude IP adresa na tenhle server, je fakt skvělý, ale asi ho znáte, ten je hodně slavný od gamera, myslím to. Au, ne, GG. A co spočítává v tomhle? GG. Ok, já věřím tomuhle týpkovi. Tomuhle sněhulákovi. No tak GG. Tak tomuhle tak věřím. Ten to nedá. Tenhle to vyhraje. To je jasný. Já umím totiž předpovídat budoucnost, to je jasný. Ne. Tak nic. OK, tohle je docela moje oblíbená minihra, takže tohle určitě dáme. Takže musíme se kopat takhle dolů a musíme vymyslet nějakou taktiku, takže co tým, co si myslí, že bude dobrá taktika. Já bych se prostě takhle kopal a potom bychom narazili to. Takhle bychom kopali, tajně. Tak, týma, co chceš dělat? Co chcete dělat? Ne. Co dělá? Ne! Mně to nenapadlo, že to může podkopat nahoře, já jsem blbej. Ne, já tohle hráče nenávidím. Steve, pojď, náš tým prohrál. OK, co bude další minihra? Docela se bojím, ale jo, tohle nejspíš bude, že budou padat TNTčka, ne? Jasně. Předvídatelní, ale tohle vyhraju, tohle je lehká minihra. Prostě musíš se jenom vyhejbat TNTčkám, to není nic strašného, ne? Se vyhejbat TNTčkům. No? Ne, já jsem si myslel, že tam je bariéra. Ne. GG, já jsem si myslel, že tam je bariéra. Ne. Tak to jsem hodně dobrý hráč, no. Jak mě to mohlo napadnout, že tam nebude. Jak tam ten Steve úplně stojí. Počkat, co mám jako dělat? Jako mám podkopávat hráče, nebo co? Nebo zabíjet hráče. Tohle vyhraju, tohle cítím, že vyhraju. Ne, co to je, já nevím, co to je.
Co znamená? Ne. GG, ale ta Alex to možná taky nepřežila. GG. Jsem to skopal sám sebe. OK, tak kdo to vyhraje? Oliver. To vyhraje určitě, já mu věřím. OK, je to napínavý. Ale podle mě vyhraje Oliver. Nejspíš. To je napínavý, to je strašně napínavý. OK, bohužel nevyhrál Oliver, ale doufám, že příště teda vyhraju. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr se značkem a uvidíme se do dalšího videa. Ahoj!